Čteme zapomenuté knihy. Vladimír Vaněk, Země krvácí, země kvete. Vydání z roku 1946, díl 2. Krvavý labirint, část 12. Syčíce a šumíce zdvíhaly se ohromné vlny před lodí a mizely hned zas do zádi. Jedna za druhou a jedna za druhou. A ani jedna se nepodobala druhé. Jedna byla jako spěněný oř, druhá jak sněhem pokrytá hora, jež vší silou se chtěla povýšit nad tu nekonečnou hladinu. Ale hned zmizela. Její život trval jen okamžik. Do plachet opřen byl východní vítr a mohli jsme dobře křižovat tedy k severu. K severu. Stále dál a dál na sever. Konečně uvidím tedy Švédsko, zem vyvolenou. Žil jsem ve vzrušeném napětí, nejen proto, že jsem jel poprvé na moři, ale že jsem měl spatřit zemi tak vzdálenou a podivnou, zemi tak odlišnou od všeho, co jsem kdy viděl. A přece tak mi již blízkou. Je to podivný pocit. Přibližujeme-li se k dalekým věcem, které jsme nikdy neviděli a o nich víme již, že je milujeme. Platón jistě musí mít pravdu tedy, že duše musela jednou již prožít to, co v životě člověka doopravdy znovu prožívá. Jak já mohu milovat Švédsko, když jsem je ještě nikdy neviděl? Bloudil můj duch někdy i Stockholmem? Neb okolo těch velkých a nesčíslných jezer? Nebo je to jen proto, že jsem si zamiloval ten lid hned, jak jsem ho od prvopočátku viděl? A teď jen se jdu seznámit s jeho příbuzenstvem, to je s přírodou, v které vyrostl a v níž vyrostl jeho duch. Malé, slabě slané pršky vln padaly mi do obličeje. Zde na palubě bych byl vydržel stát nekonečně a dívat se do té učarovatelné hry. Loď skřípala ve všech vazbách a stožár se napínal. Napínal se všemi svými plachtami, jak bílé okřídlený ták. Námořníci chodili mlčky sem a tam v jejich tajemném počínání. Zas jsem opustil Vaška, ale teď bylo to s Bohem radostné. Teď víme, že je jen krokem kupředu k našemu nastávajícímu velkému boji o vlast. Teď konečně to začne. Válečná rada se rozhodla a zasedal v ní i sám žerotín. To bylo naše první vítězství a radovali jsme se z toho, jak malé děti. Snad víc než on sám, že byl králem jmenován válečným radou. Hans Majestec Kriegsrat. Králi se tak zalíbil jeho report, že uvěřil v jeho schopnosti a vyslovil mu plnou důvěru i jeho plánům. To nás ovšem nadějně pobídlo a teď vezu králi ještě jeden report, plný nejnovějších zpráv o situaci v Německu, plný přesných údajů a náčrtků pro provedení žerotínova plánu útoku na Slezsko tak, jak se o tom radil již s Hornem. Bylo to od něho opravdu hezké, že mne nechal s tím jet. Však to vše také vyřídím, i to ústní, přesně do tečky. A také podle eventualit nám i různé návrhy další. Dívám-li se dozadu, jak se za námi čeří voda za lodí, vidím z ní zrcadlit se vše, co jsem tam v Elbingu zanechal. Člověk se zžije s blízkými lidmi i věcmi zakrátko a nechává svou duši, jak hadry vlát na větvích. Kudy jde? Znamená za sebou cestu, kudy šel jeho Evestrum. Zůstává v jeho stopách dokavať
Vítr často jej neodvál. Aniel zůstal smutně stát, když jsem se s ním loučil. Vašek ho bude jistě opatrovat jako oko v hlavě, kde se znovu sejdeme. Sami nevíme. To bude záležet na králových plánech. Pojedu-li s ním pak přímo do Německa, neb ještě zpět do Elbingu. Kdo ví? Odjíždím do neznáma. Prostorového i časového. Loď houpe se na vlnách času. Chápu Koperníka, že mohl ze své věže ve Frauenbrugu se zasnít do té nekonečné dálky nebes a moře, že mu zmizel čas i pojem vlastní země. Jaký ohromný sen snil zde sám pro sebe. Co viděl, když sloužil mši u oltáře jako kanovník domu? Varhany mu zněly jako hudba sfér a klenbou kostela viděl daleko do klenby nebes. Viděl neviditelné. Když jsme s Jadvigou tenkrát naposled vkročili do Marienkirche, nebylo tam nikoho. Jen sem tam u postranních oltářů plápolaly opuštěné svíce. Jež daleko do nebes měly zanést nějaká přání a modlitby. Bylo hned z dálky na jejich smutném odkapávání vidět, že tohoto příliš velkého úkolu se zhostit nedovedli. Jak může kousek svíčky prosit Boha víc, než duše člověka samotná? Je to symbol, zašeptala dobrácky Jadviga a poklekla. Pod vysokými oblouky gotických lomenin bylo ticho. Jen takové ticho, jaké dovedou vymlčet zasmušelé kouty opuštěných chrámů. To není tiché ticho. To mluví tisíci namodlenými stíny, které se tu na stalet nakladly, zatěžkány příliš pozemskými přáními, než aby mohly vstoupit na nebesa. Staré chrámy jsou jak začouzené očistce, kde nad spovědnicemi táhnou se ke klenbám černé čmouhy hříchů, jak od kouře špatně táhnoucích krbů. Na tu Marienkirche jsem se těšil, neboť z Prahy jsem byl zvyklý chodit si postát do ticha gotických katedrál a probudit v sobě posvátné ticho duševní výmluvnosti. To způsobují chrámy tím, že kontemplativně zastavují čas a dělají z něho průřez. Příroda venku křičí neustále po činném spěchu za rotací vesmíru. Do toho chrámu jsem si s Jadvigou dávno přál jít proto, že mlčení dvou duší pod vysokou klenbou není mlčením, ale důvěrným šepotem, který se ubírá po nejskrytějších a nejneschůdnějších stezkách duše. Mysleli si na mou modlitbu? Zašeptal. Ano. Myslela jsem si to, šlo mi to dnes nějak tak lehce. Nacházela jsem najednou taková podivná slova a cítila, že jsou od tebe. Budu moci se tak modlit, i když budeš daleko? Ano. Stáli jsme vedle sebe opřeni o sloup přítmí a hleděli do klenby. Jaká nekonečná výše. Myslíš, že tam nahoře je Bůh? Ano, bydlí všude, kde se naznačují symboly nekonečnosti. Jiné nekonečnosti nemohu dosíci. Budu chodit sem. Choď sem, budu tě tu vždy čekat. Děkuji. Zde budu tě vždy očekávat. A tak jsme se s Jadvigou rozloučili.